to v krku něco v krku cítíš? No, takový polikální. Zkus to uvolnit, klidně to uvolni, jo? Šikar, papa. Říkej třeba Ježíš. Právě teď, že ten oheň spaluje veškerou temnotu. Já přikazuju veškerému tomu, buď uzdravený, právě teď, ve jménu Ježíše. Buď uzdravený, ve jménu Ježíše. Svoboda, mocí jména Ježíše Krista. Amen. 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 Okej, jak jsi spocenej.